bývalá rocková hvězda, dobrácký plastický chirurg, manželem podváděná knihovnice a arogantní moderátor. Pošlu vás do úplně nového hotelu, kde je vynikající primář. Je to krásný komplex. Třeba tady zažijeme spoustu dobrodružství. Jdeme běhat, plavat, cvičit. Nebo se zabavíme jinak. Hned jsem zpátky. Můžem? Žádné večerní přejídání, žádné zahánění smutků obžerstvím. Budeme se snažit vás tu naučit správné životosprávy. Musíme rychle, ať nás nevidí. A jsou v prdeli. Když já musím právě pořád myslet na to jídlo jenom. Oni nás vzali od našich rodin, z našeho soukromí a teď nás tady takhle budou týrat, nebo co já... Já mám jenom strach, že to nezvládneme, že to prostě nedáme. Příběh o odhodlání, síle a vůli změnit nejen svůj vzhled. Myslíte si, že zhubnem? No já si myslím, že určitě ne. Já nevím, nejede to. Je tam pusté. Co s tím dělá? No už to funguje. Ten pás vás neunese. Zbaví vás to všech vašich komplexů.